den, vítám vás u videa, ve kterém si vysvětlíme věty o logaritmech. Řekneme si, jaké jsou, jak se používají a ukážeme si to na konkrétních příkladech. Pojďme si tedy říci, jak ty věty zní. Tak, pro každé a, které je kladné reálné, výjima jedničky, a pro čísla RS, která jsou kladná reálná a nějaké reálné číslo V, platí. První věta nám říká, že logaritmus RS při základu A je roven logaritmu R při základu A plus logaritmus S při základu A. Jinými slovy, můžeme také říci, že logaritmus součinu je roven součtu logaritmů. Je dobré si to říci i touto větou, myslím si, že je to potom lépe zapamatovatelné. Tak a důležitý vztah pro tu první větu je teda tento vzoreček. Tak, druhá věta nám říká, že logaritmus R lomeno S při základu A je roven logaritmu R při základu A minus logaritmus S při základu A. Jinými slovy, logaritmus podílu je roven rozdílu logaritmu. Tak, takže to je druhá věta. A stěžení pro nás potom pro výpočet bude samozřejmě to, co jsem zvýraznil zeleně, tedy ten vztah. A poslední věta nám říká, že logaritmus mocniny, tedy logaritmus R na V při základu A, je roven V krát logaritmus AR. Jinými slovy, logaritmus mocniny je roven násobku logaritmu. Tak, máme za sebou teorii. Doporučuji si někam poznamenat tyto tři vzorečky a pojďme si ukázat konkrétní příklad, ve kterém je zkusíme použít. Používáme-li vztahy, které jsme si uvedli zleva doprava, pak se jedná o logaritmování používáme-li je zprava doleva, pak se jedná o odlogaritmování. Někdy také delogaritmování. Pojďme si zkusit nějaký příklad. Takže logaritmujte daný výraz. A samozřejmě předpokládáme přípustné hodnoty, které nejsou v rozporu s definicí logaritmu. Tak, za A budeme mít výraz 3,24A lomeno B. Abychom daný výraz logaritmovali, tak použijeme dekadický logaritmus, nicméně mohli bychom použít logaritmus libovolného základu. Pro nás to vlastně jenom znamená, že před daný výraz napíšeme logaritmus. Takže budeme mít log z 3,24a b. Tak, co s tím dál? Cílem vlastně těchto příkladů je mít pouze logaritmy rozepsané v součtech a rozdílech, a to tak, abych měl v argumentu každého logaritmu pouze číslo nebo výraz bez nějakých matematických operací. Když se podíváme na ten náš výraz, tak tam vidíme podíl dvou čísel, což nás nabádá k tomu, abychom použili druhou větu
o logaritmu podílu, která nám říká, že logaritmus podílu je roven rozdílu logaritmu. Tak, R je v našem případě 3,24a a S je potom rovno číslu B. Pro větší přehlednost si vše barevně vyznačíme. Takže R máme zde, zde a zde. A čitatel je vlastně v našem příkladu tady. Takže si zapíšeme první část a budeme mít, že logaritmus 3,24a, tak a teď musíme použít ještě druhou část vzorečku, to znamená tu, která se týká jmenovatele. Barevně si opět zvýrazníme a správně dosadíme do té pravé strany. Takže budeme mít minus logaritmus B. Ještě nejsme hotovi, protože k tomu, abychom splnili cíl, který jsme říkali v úvodu příkladu, tak tomu nám tady vadí trochu ten první logaritmus, který má vlastně součin ve svém argumentu, protože tam je 3,24 krát a, takže potřebujeme použít větu, která nějakým způsobem přepisuje logaritmus součinu, a to je ta první, takže logaritmus RS je roven logaritmu R plus logaritmus S. R je v našem případě 3,24 a S je pak rovno to Ačko. Pro větší přehlednost si vše barevně zvýrazníme, takže S máme ve vztahu tady. Víme, že S je A, takže máme v konkrétním příkladě zde. A zvýrazníme si ještě R-ko. R je tady a tady v té větě. A v našem konkrétním příkladu je pak 3,24 tady. Takže zkusíme vhodně dosadit do té pravé strany a budeme mít tedy logaritmus 3,24 plus logaritmus A minus logaritmus B. A teprve toto je konečný výsledek našeho prvního příkladu. Pojďme na druhý příklad. Za B budeme mít výraz pi krát a na třetí. Obdobně jako v prvním příkladu si výraz zlogaritmujeme, budeme mít tedy logaritmus pi krát a na třetí. Když se na to podíváme, tak vidíme, že v argumentu logaritmu máme součin, takže potřebujeme použít logaritmus součinu. A logaritmus součinu nám říká, že je to rovno součtu logaritmů, tedy logaritmus RS je rovno logaritmu R plus logaritmus S. R je v našem případě číslo pi a S je rovno a na třetí. Barevně pro přehlednost si to ještě zvýrazníme, tedy budeme mít, že R je rovno pi a R máme v našem vztahu zde a v našem konkrétním příkladu se nachází zde. Takže si napíšeme první část a budeme mít tedy logaritmus pi. Pojďme si zvýraznit teďka druhý člen, tedy S je rovno A na třetí. S mám zde a zde a v našem konkrétním příkladu je pak A na třetí zde. Tak. No a dopíšeme. Budeme mít tedy logaritmus plus A na třetí. Tuto chvíli ještě nejsme hotovi, protože když se na to podíváme, tak v druhém logaritmu máme A na třetí, tedy mocninu. Mocnina není nic jiného než vícečetné násobení. Takže potřebujeme použít logaritmus mocniny, což je třetí vztah, který jsme si uváděli. Připomeneme,
Logaritmus r na v je rovno v krát logaritmus r, s tím, že r je v našem případě a v je rovno 3. Tak, pro jistotu si barevně zvýrazníme, takže r je rovno a ve vztahu mocniny, logaritmu mocniny je uvedeno zde a zde a v našem konkrétním příkladu je potom a tady a exponent ještě pořešíme, to znamená v je rovno 3, v je v původním vztahu zde a zde a v našem příkladu se potom nachází zde. Tak, opíšeme si první část, tedy logaritmus pi plus 3 krát logaritmus a. Tím jsme si správně dosadili do pravé strany a náš druhý příklad je hotový. Dáme si ještě jeden příklad za c 3x y na druhou. Daný výraz si opět zlogaritmujeme, takže budeme mít logaritmus 3x y na druhou. Když se na to podíváme, tak uvidíme, že máme vlastně 3 krát x krát y na druhou, tedy máme tam součin, což nás navádí k tomu, abychom použili první vztah a použijeme ho rovnou dvakrát, tedy budeme mít logaritmus 3 plus logaritmus x plus logaritmus y na druhou. Příklad ještě není hotový, protože v posledním logaritmu máme mocninu, takže rovná se logaritmus 3 plus logaritmus x a použijeme logaritmus mocniny opět. Ještě jednou si vzoreček připomeneme. Budeme mít logaritmus r na v, což je rovno v krát logaritmus r. R je v našem případě y a v je rovno 2, což je pro nás důležité. A správně přepíšeme. Takže budeme mít plus 2 krát logaritmus y. A toto je výsledek našeho třetího příkladu na logaritmování. Pojďme si zkusit druhý typ příkladů, tedy zkusíme si něco odlogaritmovat. Takže příklad, odlogaritmujte daný výraz. A předpokládejme přípustné hodnoty samozřejmě. Tak, za a budeme mít logaritmus žádná celá 17 setin plus logaritmus x minus logaritmus y. Abychom mohli výraz odlogaritmovat, musíme se teďka dostat do fáze, kdy budeme mít logaritmus z nějakého výrazu a ten teprve potom můžeme odlogaritmovat. Tedy budeme potřebovat používat vztahy, které jsme si uvedli zprava doleva. Když se na to podíváme, tak tady mám součet dvou logaritmů a my víme, že součet dvou logaritmů je roven logaritmu součinu, tedy je to náš první vztah. Pro jistotu připomeneme, tedy logaritmus RS je rovno logaritmu R plus logaritmus S. A když se na to podíváme a trochu si zvýrazníme, pak logaritmus žádná celá 17 odpovídá logaritmu R a logaritmus X odpovídá logaritmu S. Takže si zkusíme přepsat správně do levé strany a budeme mít logaritmus žádná celá 17 x minus logaritmus y. Tak, první část jsme zvládli, teďka se ještě musíme zbavit toho minus logaritmus y. Máme tedy rozdíl dvou logaritmů a rozdíl dvou logaritmů víme, že je roven logaritmu
podílu. Tedy na toto musíme použít druhý vztah, který si připomeneme. Logaritmus R lomeno S je rovno logaritmus R minus logaritmus S. A když si to zase barevně zvýrazníme, pak logaritmu R odpovídá logaritmus žádná celá 17x a logaritmu S odpovídá logaritmus Y. Takže pojďme to zkusit přepsat. Rovná se, já budu pokračovat sem. Budeme mít tedy logaritmus žádná celá 17x lomeno Y. No a to, když odlogaritmujeme, což pro nás znamená, že teda se zbavíme toho logaritmu, tak budeme mít, že výsledek je žádná celá 17x lomeno y. Pojďme se podívat na další příklad na odlogaritmování. Takže za B, logaritmus 2 minus 2 logaritmy R plus logaritmus pi. Nejprve se zaměříme na ty logaritmy, které mají nějaký násobek, což je v našem případě zde, minus 2 krát logaritmus R. A použijeme třetí větu o logaritmu mocniny. Takže budeme mít logaritmus 2 minus logaritmus R na druhou plus logaritmus pi. Tak, a nyní postupně použijeme zbylé věty. Takže zaměříme se na logaritmus 2 minus logaritmus r na druhou, což je vlastně rozdíl dvou logaritmů a my víme, že rozdíl dvou logaritmů je roven logaritmu podílu. Takže můžeme psát logaritmus 2 lomeno r na druhou plus logaritmus pi. No a nyní nám už zbývá i pouze byly dva logaritmy, které jsou v součtu a my víme, že součet dvou logaritmů je roven logaritmu součinu. Takže to převedeme a budeme mít logaritmus 2 pi lomeno r na druhou. No a v závěru už vám nezbývá vlastně nic jiného, než odlogaritmovat, takže výsledek bude 2 pi lomeno r na druhou. Zkusme ještě jeden příklad. 1/3 logaritmus a minus 2× logaritmus b plus 1. Tak, obdobně jako v předešlém příkladu se zaměříme na ten, který má nějaký násobek, takže začneme tím prvním a budeme mít logaritmus a na 1/3. Stejná situace nastává i u druhého logaritmu, takže si to také upravíme a budeme mít minus logaritmus b plus 1, to celé na druhou. V prvním logaritmu se nám objevuje mocnina s racionálním exponentem, takže připomeneme jeden důležitý vzoreček. A na m lomeno n je to samé jako n-tá odmocnina s a na m-tou a ten první si upravíme. Takže budeme mít logaritmus 3. odmocniny a minus logaritmus b plus 1, to celé na druhou. Nyní máme rozdíl dvou logaritmů, takže použijeme druhou větu a převedeme to na logaritmus podílu. A budeme mít tedy logaritmus 3. odmocnina a lomeno b plus 1, to celé na druhou. No a jako poslední krok pouze odlogaritmujeme, takže konečný výsledek je 3. odmocnina a lomeno b plus 1, to celé na druhou. Já doufám, že video bylo užitečné, mějte se hezky a někdy na viděnou.